Vítáme vás u dalšího vstupu, který vůbec nemáme nachystaný, takže vůbec nevíme, o čem bude. Napadá někoho něco? Já bych měl, ale až jako konec pro poslední shot bych doporučoval tamhle velkého Itala s malým pikolem. A můžeme začít u malého Čecha s velkým vodou. Počkej, a ten Ital je kde? Tamhle s brýlama chodí. Tamhle, mafiozo. Ten vlevo nebo ten vpravo? Oba dva, ale myslel jsem toho. Počkej, takže vlevo je pravý Vlevo je... Najděte 10 rozdílů. a vpravo je levý. Ale je náš. Takže co vidíme? Vidíme chování typické pro Jo, jako to Itala v chování pondělním vypadá dopolední. skoro stejně. Ital vypadá víc na straně. Ale tvář se na straně. Dobrý, A je to. dobrý. To je docela sranda tohleto. Nedivej, jako není tam moc rozdílů, jo? Není právě. Akorát Čech nesedí. Mě by zajímalo, kdyby tam byly dvě sedačky, jestli ten Čech by si sedl taky. Jo. Teda Čech, levej Ital. Teda pravej Ital. Tak počkej. Budeme tomu říkat Italnovic. Já myslela ten Ital, co je vpravo. Ital v certifikaci. A já bych mu ten certifikát uznal. Škoda, že neřekli toho víc, viď?